Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Já vás vítám, pany, a mrkneme na to, jak to vidí karty. Vytáhneme jednu kartu z Andělů hvězdného Avalonu. Jednu kartu z jak nahoře, tak dole. A jedno hvězdné poselství. Tak. Panny. No, vy jste docela šikovné, koukám. Vy to máte tak jako otevřené všema stranama. A ta karta jako je dobrá pro ty, kteří jsou sami. Jo, protože pak to předznamenává, že jsem otevřený více do možnostem, dokážu si užít milenectví, kamarádství, přátelství a nutně ze všeho nemusím hned dělat vztah. A pak je ta karta dobrá pro ty rodinné vztahy, jako když jste už v nějakém vztahu a máte třeba děti, protože to vytváří příjemnou atmosféru pro všechny. Starám se o všechny, vařím, uklízím, dělám takovou pohodu, ve které se všichni můžeme cítit dobře. A ten druhý tady je v pozici toho spravedlivého. Úplně mi to chodí říct takhle jednoduše. Ten tady je spravedlivý, který vidí všechno jako z pozice té spravedlnosti. To je spravedlivý, to není spravedlivý, tohle si můžeš dovolit, tohle dovolit si přeci nemůžeš. Až takové jako moralizování mi tady trošičku chodí, kterým se vlastně trošičku vzdaluje těm ostatním lidem. A jenom proto, aby měl svůj klid a mohl si přemýšlet nad těmi svými věcmi. Vy toho druhého voláte, a zase je zajímavé, že nám tady takhle vedle sebe padají ty trojice, tím, že vlastně vytváříte žárlivost. Vy víte, že na toho druhého platí žárlivost, takže vy, i kdyby tam nikdo třetí nebyl, tak vy budete dělat, že tam je.
Že tam je přece možnost, že se někde zamiluju, že se někde zakoukám. A nebo tam někdo skutečně je. Třeba sice na pozici kamaráda, a teď tady máme tu spravedlnost, která tady potom bude škvířit ty oči na toho druhýho a vám to bude dělat dobře, jak jste ho doběhli. Takže tím si ho vlastně jako přitahujete k sobě, tou žádlivostí. No a ten druhý si vás přitahuje tím, že vlastně dává takovou ochranu. Jo? Ta spravedlnost tady není vyloženě samoúčelná, jakože jenom pro něj. On vlastně, když se podíváte, tak vlastně on je tím veleknězem v tom takovém skafandru na této kartě, který ochraňuje tu rodinu před nepříznivými vlivy a vlastně ta velekněžka si tady potom může s tím svým děťátkem v klidu hrát, takže i tady máme tu trojici, takže se zdá, že tohle to velmi hraje do karet těm, kteří mají potomky a jsou spolu sezdaný. A pokud tady jste svobodní, tak i duchovně to tak má ten člověk nastavený, jo? Že si dokáže představit, že se postará. A taková ta zodpovědnost, to, jak to říká, tak to vás potom jako, to se vám líbí. A to, co přinášíte vy do vztahu, je to, jak to máte všechno dobře promyšlený, až někdy docela moc promyšlený. Takže promýšlíte ty věci ad absurdum, což je asi dobře. A ten druhý tady přináší do vztahu poklady z minulosti. Mně tady chodí, když je to ve spojitosti s tím dítětem, že tady může být třeba i poklad v podobě dítěte z minulého vztahu, nebo tu může být něco, co si nese z té minulosti a co je ve prospěch toho vašeho současného vztahu. Jinými slovy by to mohla být třeba v uvozovkách nedořešená minulost. Protože dnes se používá tenhle ten termín skutečně na všechno téměř, co si ten partner nese z té minulosti, ale ono to může být darem pro ten vztah. Ono to nemusí být někdy zákonitě jako vždycky špatně. Ono to může mít své skryté hodnoty. Třeba v tom, že vás to učí méně posuzovat. Více milovat. Jo. Čím ho odháníte, to jsou hurá plány, jednoduše řečeno, jako hurá, vyrazíme, hurá, spálíme minulost, hurá. No tak to úplně jde do kolen. To jako, tohle nemůže vůbec ustát, tuhle tu energii. A vás odhání... vás dovádí k šílenství doslova, když začne snít ty svoje sny. Jako když začne plácat pátý přes devátý, nemá to ani hlavu, ani patu, ale je to jeho úžasný sen a vy víte, že to prostě není reálný. No tak to z toho vyrostete. Takže vy jste si to pěkně vyvážili, musím říct. Protože ta sedmička kalichů, to jsou iluze. Šestka holí, to jsou prostě změny, radikální skoky. Takže jako nemáte si co vyčítat. Vám nesejde na tom, kde budete žít. Vám nesejde na tom, jestli mezi vámi vznikne nějaká důležitost. Vám nesejde na tom, jestli někdo něco s něčím porovnává. A tomu druhému zase nesejde právě na tom, jestli se rozhodne nebo nerozhodne pro nový život. Jako na tom vůbec nesejde. To jsou jako vaše tady nějaké věci. Jo? Tady on je víc jako v té minulosti. Možná to je ten dar té minulosti, že k ní lne, že k ní prostě má nějaké pouto. Takže vám to pomyslně tady na nohu toho koně přidělá závaží a vy tady budete se chtít dostat na ten břeh a tady spadnete na okraj a budete rádi, když se nahoru vyškrabáte. Pak si budete asi možná víc vážit toho, že jste se tam dostali. Ale já musím říct, že ty karty mají smysl pro humor. Dobré je, že vaše společná energie je taková vcelku praktická a zaměřená na takové jako duchovně materiální prožitky. Takže oba jste otevření nějaký pěkný dovolený, odpočinout si, načerpat nový síly, jste otevření
tomu potkávat se s lidma, jste otevření věci promýšlet, i spolu diskutovat nad finančníma záležitostma. To není jako, že byste spolu nekomunikovali. Jenom jako ta dynamika to vztahu jako to trošku stěžuje. Ježíš, to mě pobavilo. Máte tady Vagavil, svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Což je ještě zajímavé z toho hlediska, že tady máme ty trojky. Ono, máme ty láskoviny a ono to často vede k tomu, že to jako musíme napasovat na jeden vztah, ale zřejmě ve vaší situaci tady hrají role možná nějaké děti. Podívejte, tady máme jedno dítě, druhý dítě, tady máme třetí dítě. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Z vyšší odpovědnosti vám byl svěřený úkol. Možná se máte o nějaké dítě postarat, možná máte o nějakou věc se postarat, je to přece jenom obecný výklad, ale těch dětí tady je poměrně dost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh a dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Což mi říká, že máte zůstat sami sebou. Oni ty karty sice mají smysl pro humor, ale oni vám to nevyčítají. Takže máte zůstat sami sebou. Tohle to vlastně popisuje jenom to, jak to je. To je v pořádku. Jenom mě to trošku pobavilo. Vina je něco, co nevědomě šíříte, mimochodem. No, s tím se teda ne moc dobře žije. Matčina prsa jako princip nahoře mi říká, že byste měli věnovat pozornost víc své matce ve svém duchu, pokud nežije, a pokud žije, byste jí měli věnovat hodně pozornosti. A matčina prsa znamená, že potřebujete více přijímat její lásky, více přijímat její rady, více přijímat její výživu. Opilý muž myslí na pití, to je princip dole. Vy obsedantně myslíte na něco, co chcete. Ale nemusí to být nutně k vašemu dobru. A černý strom ověšený zlatem je syntéza těch dvou energií. Takže mně přijde, že jakmile se vyřeší něco kolem vaší matky, tak to, o co usilujete, najednou začne pomalu zářit. Začne to zářit a začne to dávat zlato. A vina je něco, co je také ještě jako vztažené k té matce, že tam, když něco dořešíte, tak rozpustíte pocit nějaké viny, kterou šíříte, ani o tom nevíte. Možná, že to je v radikálnosti vašich názorů. Jo? Protože když se podíváme, co přinášíte, tak vy to máte všechno promyšlený. Tím, že máte všechno promyšlený, tak ten druhej už nemůže nic vymyslet. Tak začne mít pocit, bude se možná cítit trochu vinný, že nic nevymyslel. Takže možná víc jako se spojit s tou mateřskostí v sobě. No a hvězdné poselství to doťukne, můžeš někomu dát, co ti patří. No, mně přijde, že v tuhle tu chvíli ano, a zvlášť pokud se jedná o ten svěřený úkol. No tak ať vám to všechno klapne a vyjde. Budu vám držet pěsti. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.